Než se rozejdeme, tak máme pro vás takovou informaci. Uriel. Budu se u toho asi trošičku chvět. Uriel. Tohle se vám dneska přišla říct. Uriel. Já jsem archanděl. Uriel. A je. To jsem se bála. Uriel. Já jsem energeticky negativní i pozitivní. Uriel. Já jsem druhý příchod Kristova vědomí. Ale ze straček můžete vytáhnout se. Na naší planetou od dnešní půlnoci se střídají koráby. Jaj bože můj. Přišli se podívat. Musí mít hladnou hlavu. V tuto chvíli mají i otevřený duchovní zrak. Co je cigánka, zaplať pán Bůh. Tak vlastně vidějí, co se děje nad naší planetou. Pane bože, to jsem se bála. Za totalitě bylo to zakázaný. Jste takovej můj předvoj, Uriel. Než to poběhne, dá se říct, celý svět. To je zlá nemoc, tohleto. Sama jsem z toho taková trošku rozladěná. V té rodině vidím velký, máte chaos. Dva roky. Už vím, co dokážu. To není normální. Některým lidem jsme už i pomohli. Vidím, slyším a poslouchám. Haló? Haló? No, děkuji za odpověď. Mám tady velkou silnou podporu tady na druhé straně. Váš rod je prokletej. Já nevím, co bych tomu dál řekla. Ivon, pán už se vám odvětší. Padlo to. Padlo to. Padlo to. Padlo to.